Takže ahoj, já vás vítám u dalšího videa. Dneska jsem tady mám pocit 13. dílu z Minecraftu a skáče nám tam Magma Cube, takže ty logo. Takže já ho jdu zabít. A v dnešním dílu bych chtěl trochu prozkoumat Nether. Au. Au, já jsem ho hitl. No. Co to? Au! Gast! Gast! A já tak nenávidím gasty. Kde? Kde je gast? Ještě se trefí. On má taky ty divný zvuky, ale tady ty mi přijdou takový fakt jako... že netypický. Tohle nebyly úplně zvuky, jaký bych chtěl slyšet. Ne, to není ono. No. Gaste, kde jsi? Já jsem tvůj kamarád. Ne, kde jsi? Sakra, neštví mě. Kde seš? Jo, střel jsem tak. Ještě se tře. Vůbec. On neví, kam má střílet. No, možná trochu víc. Já spíš nevím, kde je on sám. Já se budu snažit odrážet. No, to je jedno. To není trochu. Je strašně otravnej. A ještě se neumí ani do mě trefit, takže já si myslím, že tohle by mohl být jakože, no prostě si nebudu všímat. Ten gáz mě prostě štve a já nebudu štvat ho, takže já to tady zkusím nějak prozkoumat, nějaký najít věci, co tady jsou. Samozřejmě jsou tady nějaké omezené možnosti, v nedru toho není moc. A tady je ten glowstone, ten bych rád vytěžil, protože z glowstoneu se tady dělá, myslím, taky pár věcí z určitých modů, co mám stáhlý. Takže já si myslím, že glowstone se mi vážně bude hodit. Jo. A nevím, co bych ještě dál říkal, já teď nemám asi momentálně co říct. Takže já teď jdu akorát rozdělat ten glowstone. A co teda ještě bych chtěl říct, ještě jsem teda ještě jednou říkám, že bych chtěl asi natáčet nějakou survival hru, kromě Minecraftu, tady na tento kanál, takže mi určitě napište do komentářů, jaká survival hra by se vám líbila, jakou survival hru bych měl natáčet, po případě, jestli vůbec nějakou survival hru mám natáčet. Aha. Tak. Jo, a ještě jsem zjistil jednu věc, možná mi budete říkat, že jsem blesk, že jsem na to přišel až teď, ale portal Gana funguje aj, když máte jakoby takhle jenom jeden blok, takhle, a nemáte dva nad sebou, tak vám to udělá portál. Co to má? OK, právě jsem zjistil, že mody, který tady mám, nejsou úplně kompatibilní a bugují se navzájem do sebe. To není úplně potěšující zpráva, budu to muset nějak opravit asi nějakým, no, prostě víte co. Aha. Budu muset prostě se dostat někam dolů. Tak. Jo, já mám vlastně long fall boots. Proč já se bojím skákat? Vždyť mě to nic neudělá. Trochu opožděný zvuk. Aha. Byla to opožděný zvuky, nevím čím to je. Doufám, že to není opožděný na videu. A tady to trošku hoří. Jo, teďka to udělalo zvuk ve správnou dobu. Aha. Jo, a já teďka musím se někam dostat.
nemusím se bát jako nějak fakt explorovat, protože já mám udělaný ten teleportovací bot a když bych se náhodou ztratil, můžu se teleportovat k mému portálu, tím pádem se dostanu domů, takže to se bát úplně nemusím, ale jo, tady jsou ty, jak se to jmenuje? Víte co, prostě Soul Sand, ano. A tenhle díl asi se bude jmenovat nějak jakože Nether Explore nebo něco, tak je prostě dneska budu prostovat. Budu těžit, hodně těžit, protože suroviny, co jsou tady v Netheru, nenajdete v Minecraftu nikde jinde než v Netheru. Super, takže to by bylo. Možná bych se ještě pohrál s pigmenama, trošku, bych je poškádlil. Ale nevím si vlastně, že bych je zabil vlastnoručně, to bych asi nedopadl úplně nejlíp. Já to myslím spíš tak, že bych si pohrál, no vy víte jak, prostě já řeknu jedno slovo a vy pochopíte. Gravity Gun. No, takže asi víte, co chci zkusit dneska. Prostě pozabíjet pár pigmenů Gravity Gunou, aby to nevypadalo, že jsem vrah. Tak zrovna právě proto Gravity Gunou. Jo a budu kopat jak blbeček nad sebe. Základní pravidlo Minecraftu, nekopejte nikdy nad sebe. Já to pravidlo momentálně porušu. Jo. OK. Takže tak. Doufám, že tohle video bude aspoň trochu sranda a záživa. Záživa. Super. Ještě se naučím. Jo. Takhle. A takhle si s ním budu hrát. A možná z něho padnou nějaký pěkný věci. Z něho něco? Ne. Naprosto nic dobrýho z něho nepadlo. Trošku zklamání. Myslel jsem, že to bude záživnější. No, jdu si hrát s dalšíma pigmenama. To bude nejjednodušší. Takhle se dobře získává zlatý nuggety. Hej pigmene, nezdrhej mi, já ti nic neudělám. Hej pigmene, počkej, já tě jenom chci zabít, nic jiného ti neudělám, slibuju. Jenom tě zabiju, jo? Na jdeme. Já vím, že mě máš rád, já tebe taky nemám rád. Já vždycky mám takový ten hnusný pocit, jo, já umřu a hej. Ještě, že ti ten soudomit nedává, jakože, že si pak nemyslíš, že jsem tě zabil já. A co máme? Gold nuggetu. No, tak už asi vím, jak bude vypadat moje farma na gold nuggety. Dám dva portály a budu do nich strkat pigmeny, oni se mi budou zabíjet. Primitivní farma. Trošku zasekaný mluvení mám. Hej pigmene, nezdrhej mi. Já tu gold nuggety, sakra. Já vím, že jsem týram zvěře, já týram zvířata, ale tohle není zvířat. Tohle je retardovaný zombík, jo? Retardovaný. Podívejte se, jak vypadá. Podívejte se, jak se chová. A pak mi říkejte, že jsem vrah zvířat. Zvíře je slabý slovo pro tohle. Tohle je zvíře. Noči džebe. Proč jste vytvářeli takový obluvy? Sakra. Jste vůbec vy lidi? Jeden kamarád, on ví, že rád hraju Minecraft, že Minecraft mě baví. A zeptal se mě, jestli mám rád noče a džeba. Teda, ne, je, to jsem se ztratil. Ne, on se mě zeptal, jestli vím, kdo vytvořil Minecraft. Já jsem mu řekl, že noč. A on mi prostě dokola tvrdil, že Jeb, jenže ne Jeb, to nebyl. Noč vytvořil Minecraft. Jeb, on akorát programuje spoustu dalších věcí v Minecraftu. Například vytvořil pavouky, struktury. Jo, mám už dvě do gold nuggety. A zhnilý masa, super. Zhnilýma masama se asi budu muset živit, protože mi za chvíli dojde steak. Poslední steak, co mám. A nebo prostě budu muset jít domů.
Co jsem vzal? A tohle si vemu domů. Ne, nevemu. Jo, a teďka jdu ještě vytěžit tohle. Mimo jiný, chtěl jsem teda ještě jednou říct, že toto, ten kvart, že z toho pak budu chtít postavit barák společně s nějakýma černýma blokama, aby to byla jakože černobílá. Já mám rád tu kombinaci. Aha, jo, super. Tak, další prasa. Super. Takhle. Ještě jednou. Ne, ono ještě žije. Pigmene. Aha, sakra. No, já jsem... ne, pomoc. Spoustu pigmenů jde po mně. Ne. Ne, ne, pomoc, pomoc, pryč, prosím, zachraňte mě. Ne, pryč, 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 já mám, já umřu. Já jsem tak strašně blbej. Proč jsem tak blbej člověk? A proč zabijím prasata? Já jsem vrah. Až teď jsem si to uvědomil. Takže dobře, momentálně o mě ví celý Nether. Všichni ví, že zabijím prasata. A všechny prasata z celého Netheru po mě jdou. Super, jo? Já jsem prostě dobrý. Jo? Normálně teď po mě jdou všechny prasata z Netheru. A pořád mám jenom dvě gold nuggety. Dvě gold nuggety. Víte, jak je to málo? Já jdu zpátky a já chci si vzít ty gold nuggety, co z nich padly. Ahoj. Jsi family. On se se mnou kamarádí. Mu nevadí, že jsem mu zabil kamarády? No jo. Já jsem věděl, že s tebou bude nějaká domluva. No jo. Jsem ho bez tak nalákal na šunku. Kdybych nějakou měl. Uděláme si šunku. Jo. Super, takže máme gold nuggety. Máme skoro plný životy. A ani jsme ten Nether vlastně nenaštvali. To naštvat je. No. Oni neznají slovo naštvat se. Že? Piggy. Čau. Já tě radši zahodím, jo? Teď jsi moc rychlej sviňák. A teďka jedeme naštvat znova. Mě to bavilo. Já rád naštvávám. Jo, zabil jsem tě prasát. Tak dobře, tak možná do nich můžu mlátit, ale nemoc. Čau, ty jsi kamarádský? Ne. Ne. Ani na to nemyslí, ty prase. Super, takže jo, dobrý. Já si myslím, že se s náma budou kamarádit. Protože pokud nebudou chtít se s náma kamarádit, tak na ně vytáhneme mou, jak se to jmenuje, kosa nebo srp. A pak se s náma budou chtít kamarádit. On se trošku asi měl sefl. Takový zasekaný. OK. Občas nějaký ten lag je, protože ten Nether se nenačítá vůbec rychle. Protože je to vlastně takový druhý svět. A upřímně jsem v tom Netheru strašně rád za to, že mám ty long fall boots, protože upřímně já už bych byl několikrát tady mrtvej, kdybych ty long fall boots neměl. Pak, kolik mi ještě zbývá na long fall botech? Já mám skoro plný, já jsem párkrát hořel a skoro nic mi to s něma stejně nepovedlo. Tady vidíte, jak jsem schopný šetřit. Tak. A já se prochopím někam jinam. A budu asi kopat. Já se pokusím Nether Fortress. A je to asi teda průzkum.
ale hrozně rychle se tady v tom nedru fakt těží. Já jako to vím už dlouho, že se tady těží fakt rychle, ale tohle je prostě normál, v normálním světě, a jakože normálně někde na pláni nebo v kejvce, tam nemůžete těžit takhle. Protože ten kámen nebo co to tam těží, to je strašně tvrdý, nebo já nevím, ale tady se těží strašně rychle. Aha, tady. Jo, a kvarc, tak ten vemu hnedka. No tak možná ne. Možná ho nevemu úplně. Jak to tam vypadá pod tím? Jde tam vidím něco? Jo. Super. A dokonce nám to dalo i ten ext. Takže já si myslím, že to je super zatím. Zatím to mám dobře rozehraný v tým metru. Mám tady kamarádský, ty ne, přátelský vztahy s pigmenama. Ani jednoho jsem nezabil. Všichni mě tu mají rádi. A včetně gastů. No, prostě já si myslím, že tady vycházím s myslíma dobře. Já si myslím, že budeme kamarádi tady. Já jsem hodnej a mám rád Nether a gasty úplně zbožňu. To je můj nejoblíbenější mob z celého Minecraftu. Ani jednou se mě nepokusil zabít. Ne. Ne. Prostě odmítám. Jo, tady máme další soul sand. Kolik mám soul sandu? Ty vado, 28. Měl bych vzít víc. Hlavně kdybych, byl bych rád, kdybych pak našel tu Nether Fortress, protože potřebuji pak ty blazerody. Takže potřebuji tím pádem blaze. A potřebuju, jak se to jmenuje? Potřebuji Nether Warty, abych mohl pak vařit poušny. A na ty poušny právě potřebuji ty blazerody. Takže potřebuji fakt teďka hodně těch a budu se snažit tady být co nejdýl. Ale budou tady problémy s jídlem, no. Budu muset jíst to zhnilý maso. A to není úplně zdravý. A jo, renderovací lady. Doufám, že vám ty renderovací lady moc nevadí, ale já si myslím, že v tým nedru a ještě když to fakt renderuje, tak je to pochopitelná věc. Určitě měl někdo někdy z vás renderovací lady. Jo, houby, vemu si se. Au. Jo, tady je zase východ. Super. Já fakt bych rád ale našel tu Nether Fortressu. Já nevím, kde ho mám jako hledat. Tady už budu hodně důle teď. Ale už je dno Netheru. Já jsem byl předtím úplně někde na Netheru. Tady důle by mohla být Nether Fortress už někde. Vím, že to bývá většinou poblíž té lávy. Ale nevím vůbec teďka, kde bych ji mohl najít. Jo, vemu si srp. Jak říkám, s místníma vycházím prostě nejlíp, jak můžu. Prostě je seknu a už nic neřeším. Jsem v pohodě. Není to fajn život? No, pro ty pigmeny moc ne, pro mě jo, pro mě je to super. Ale pro ty pigmeny, no, nechtěl bych ty pigmeny. A nechtěl bych potkat někoho, jako jsem já. Ale zase je problém tady, že když je tady fakt jako hodně těch pigmenů u sebe a jednoho bouchnete, tak na vás prostě naletí prostě čikánská ferovka. Prostě 10 proti jednomu a to je pak horší už. Jako například na začátku, když jsem omylem bouchl do jednoho pigmena, tak prostě se tam, prostě to bylo, jak kdyby se prostě tam sešel celý Nether, jen aby mě prostě zmlátil, jo? No, možná mě chtěli zabít, ale jako na mě nemají, že jo, jsem zkušený hráč. Mě nemohli zabít. Upřímně, napište do komentářů, kolikrát, teda kdo hraje Minecraft vás, kolikrát vás zabili pigmeni. Fakt mi to napište. A tak zjistím, kolik z vás ty pigmeny prostě provokuje. Jo. Já pigmeny neprovokuju. Já se s nima snažím vycházet dobře. Kamarádský vztahy. Základ. Kamarádský vztahy, základ každého kamarádství. Jo. To dává logiku. To je moje logika prostě.
Jinak, kdybyste mě hůř slyšeli, já nevím proč, a i mi to přijde teďka poslední dobou, já prostě mluvím nějak potichu, mluvit potichu, nevím proč. Kdyby vám to nějak vadilo, že mluvím potichu, tak mi to určitě napište do komentářů. Já teď mluvím jakoby, teďka mluvím normálně, teďka mluvím potichu. Je to malý rozdíl. O, Enderman, chci Enderperlu. Kámo, prosím, zůstaň na místě. My friend, my very big friend, my old friend. Lagi. To jsou rendrovací nebo z čeho jsou to lagi? Au. Tak teď jsem ho hitl. A teďka nevím kde. Au. Ne, tady. Jo, je mrtvej. A mám enderperlu. Super. Takže moje třetí enderperla, no jako v inventáři druhá, ale oficiálně mezi mou sbírkou třetí. Zabili jsme dalšího endermana, pomohl nám s tím oheň, ale on když se zapálil, tak to ublížilo trošku aj mě, ale upřímně mě to nevadí, protože já jsem rád, že mám tu enderperlu. Někteří jsou ho v Minecraftu rádi, ale já mám tu enderperlu. Momentálně já mám tu víc než enderperla. Tu mám fakt hodně, díky tomu zasekanému hradu. Tam bylo tu na villageru. No, takže tohle, ten díl je spíš takový, no, prozkoumávání a získávání surovin. Nahoře jsem ale nevzal ten magma cream. Z té magma cube. Ne, nemám ho u sebe. Ty vogu, já jsem si nevšiml, mě padl z pigmena ten zlatý meč. To je dobrý, ale náhodou, to se mi dlouho nestalo, že by mi padl z Ender, z toho, z pigmena meč. Si ho zkašlu. A mám tu nějaký bordel? Ne, nemám. Já mám všechno, co chci využít. Když tak pak budu házet přebytečný netrdoky do toho, do lávy, protože fakt jich nepotřebuji nějak extra moc. Glowstone ten nechám, toho mám teď tak a něco, takže to mi taky na chvilku vystačí glowstone. A já bych prozkoumával dál, že já se musím dostat nějak starýma, tady mi to přijde jak taková kývka spíš. Takový převis, já potřebuji někde jako fakt nedr rovinu. Někde, kde to stojí za to. O, čau pigmene. Já jsem ještě nezabíjal tady tím diamantem mečem pigmene, tak prostě si nebouku. Ne, spíš kdo by si nebouku. Aha, ty nether cave-ky upřímně moc nemusím, protože tady nemáte žádný překvapení, tady buď bude pigmen, nebo narazíte na nether fortressu, anebo tady bude kvarc, nic jiného vás tady fakt nečeká, nejsou to záživný cave-ky, jo, prostě jsou to nether cave-ky, nikdo. Nemusím sebou jednu kostičku nether roku. Někde už vtipně položím. Tak když říkám vtipně, tak ne vtipně. Chápete? Ne, fakt já teď nevím vůbec, co mám dělat, protože já jsem tady zastrčený v jakési úplně postižené kejvce, kde naprosto nic není. Je tady hořící nedrok, sousem, a nic jiného tady není. Co mám jako dělat? Tady fakt není co dělat. Pevnina. Já jsem věděl, že tak těžká za něco dělat. Jo a nemusím si plýtvat krumpáč. Prostě využiju to, co mám momentálně u sebe. No. Udělám to takhle, hop. No a teď mám jako co dělat tady. Jo, tady bych se nejradši prostě nějak vykopal nahoru, jenže já budu muset vyskákat. O, super. Miluju tuhle hru. Strašně záživný to je.
Tak a jako upřímně, já Minecraft nechci říkat, že jsem nějaký extreme fanda, jako například Míšovy šílenosti, ale baví mě, protože Minecraft je taková tvořivá hra, můžete si tady dělat ve své podstatě, co chcete, ale zároveň tady můžete nějaký věci, jako například questy, protože tady jsou questy. A myslím, něco s tím Portal Gun 2 modem tady je, jakože nějaký quest. Něco, že mám vycraftit, mám pocit, nebo něco takového, prostě nějaká blbost. No ale, já si myslím, že to není to tak špatné. A já vykopu tohle, já už budu zase pro dnešní video tak skončit, protože natáčím 25 minut. A minulý video bylo moc dlouhý, takže... Takže tak. Dnešní díl byl takový spíš nezáživný, takže... Nevím, jak se vám jako bude líbit, ale upřímně je to potřeba být v nédru a těžit, protože pak získáte potřebné suroviny na další pokrok hrou. A to se vyplatí. Ano, mentová hláška. S týma hrama na Android. Že teďka je jakási sleva na všechny hry na Android a to se vyplatí. To byla sranda, to se mi líbilo. Já jsem upřímně na Menta dívám, je to jeden z mých nejoblíbenějších youtuberů. Ale pochybuju, že někdo z mých diváků nezná Menta, protože mám to tak strašně známý český youtuber. To prostě musí znát. No, prase. No, tak co s tebou uděláme? Já ještě zabiju tady to jedno prase. Ne. To prase chci vystřelit až do Číny. Chápeš? Hej. Tak super, je mrtvý. A někde je Magma Cream. Slyšel jsem tady Magma Cube. Tak to je super náhodou. Pokud jste momentálně viděli, tak se dá i těžit tou gravity gunou. To jsem ani nevěděl, že můžete vystřelit a rovnou to vzít. Já jsem myslel, že to na mě jakoby spadne a začnu se dusit. Ale tohle je lepší. Přece jenom, chcete se radši udusit nebo chcete něco vytěžit? Já bych radši něco vytěžil. No a já teď budu muset sníst to zmíní maso, protože já nemám na výběr. Teď jsem se otrávil, sakra. No, budu čekat, než mi vyprchá tady ten efekt za 22 sekund, ale aspoň mi zůstane víc jídla než předtím. Já nebudu nic dělat, aby mi to jídlo trochu zůstalo. Aha. Ještě mi neubyla ani kousek toho stejku, jakože nahoře. No. Jak to vypadá? Jo, a mám plný hunger, takže jsem se napapal krásně z hnilýho masa a tam je ještě Magma Cream. Pojď sem, Magma Cubo. A sakra, nepadl z ní ani kousek. To jsou tak hamižní ti to. Ach jo. Minecraft do háje. Vám ani z jedné Magma Cuby nepadne Magma Cream. No to je jedno. Takže ještě jednou, pokud se vám tohle video líbilo, určitě mu můžete dát like, po případě můžete dát odběr a já se těším u dalšího videa. Takže zatím, ahoj!